Máme tady gymnastický míč, tak si pojďme ukázat pár cviků. Tímto cvikem krásně procvičíme střed těla. Začínáme v téhle pozici. Hlava prodloužená z páteří, neprohýbáme se v bedrech a s výdechem zvedáme jíždě směrem nahoru. Tento cvik je cílený na hamstringy. Musíme si dát pozor, aby hlava nebyla v záklonu, abychom se neprohýbali v bedrech a jediné, co děláme, že přitahujeme s výdechem paty k jíždím. Tímto následujícím cvikem procvičíte břišní svalstvo s tím, že máte přilepená bedra k podložce, nohy a lokty jsou v pravém úhlu a s výdechem tlačíte do balónu. Dalším cvikem, který si ukážeme, je všem dobře známý plank. Tělo je zafixované o balón s výdechem krásně do toho břicha. Můžeme si ho stížit, ale přes ramena. Tělo se nehne a práce jenom v loktech. A zase výdech. Koordinaci a hluboký stabilizační systém procvičíme následujícím způsobem. A to fixací přes ruce a dýchání do balónu. Dalším cvikem je plank s přítahem kolen k hrudníku. Toto je startovací pozice. Cvik si lze stížit i tímto způsobem.